České odpoledne na rádiu Blaník. Tak přeji všem, kdo poslouchají Blaník, krásný odpoledne. Samozřejmě, že pondělní je teda takové, ještě takové stuhé. Já si ještě pamatuju, jak ten školní týden, já jsem teda do práce nikdy nechodil, mm-hmm. Ale tak si pamatuju, že pondělí jako to nebylo zrovna jako velký. Jako ale u nás tady je to dobrá věc. Paráda. U vás je to prima, jo? První pondělí měsíci, celý den hrajeme hezky česky. Jo, tohle to, no, a to tak, že mají jako posluchač jako náplast, jako na to, že je pondělí. Ale nebude on nějaký svátek? Bude ve čtvrtek. No ve čtvrtek, takže prodloužený víkend, no, tak to je v pohodě. Teď vám to uteče. Janku, já hned na úvod musím zdůraznit, pro ty, co netuší, že vy jste pan doktor, vystudoval jste práva, co vás k tomu vedlo? Práva byla celkem jako jasná volba, protože tam nepožadovali u přijímaček matiku. A jsem s matikou tak jako opravdu hodně nesměle koketu, už od základky a na gymplu se to jako prohloubilo už v opravdu takový hodně platonický vztah, takže jako kdybych šel na vysokou, kdybych dokonce musel maturovat jako z matiky, jo, tak bych tam seděl na tom potítku asi ještě teď. No. Nejenom výborný zpěvák, kytarista, no. Ale také hudební skladatel. Mě vždycky zajímalo, jak to vlastně máte, za jak dlouho se to pořídí, za hudbu složit, vlastně je to v rámci hodin, měsíců, dnů? No já nevím, no, jako s muzikou, já většinou píšu dřív muziku a s muzikou je to takový, že jako u toho dělám aktivně hluk, takže tu můžu dělat i jako v relativně rušném prostředí, jo, protože já jako, když se do toho opřu, tak je přeřvu většinou všechno. A když prostě se něco dostaví, tak si to nahraju na diktafon a tam si takhle ty nápady skladuju a jednou za, já nevím, 3 měsíce, za půl roku to vezmu a když se mi tam nějaký ten nápad jako líbí, tak na něm dál pracuju a když se mi to i dál líbí, tak potom teprve přichází jako čas na texty. Janku, vy jste s Blaníkem už objel řadu akcí, několikrát jste zpíval na Konopišti, loni dokonce na všech 3 narozeninových koncertech. Jak na ně vzpomínáte, jak se vám hrálo? Jako tam už si to jedu opravdu jako jenom užít, protože de facto všechny písničky, které tam hraju, tak já vždycky zařadím nějaký překvapení právě kvůli tomu, že všechny v podstatě všichni znají, takže ono to se to hraje, jako to je totiž hrozně jako jednoduchý potom, když se z těch písniček staly jako součást těch lidí, tak se ty koncerty dělají strašně snadno a navíc mě to baví i v té sestavě, v jaký hrajeme. Já hraju jako jenom ve 3 hrajeme a máme ještě 2 holky na back vokály, takže hraju s Davem Mendezem a se Štěpánem Smetáčkem a musím říct, že jako ta sestava jako hrá ve 3, jako to fakt jako muzikantsky to vás teda fakt prověří, musím podotknout. A teď jsem si koupil nový aparát na kytaru a strašně si to užívám. Hmm. Tak se budeme těšit. Každopádně, jak byste ohodnotil blanické publikum? Je nějak rozdílné třeba oproti koncertech, kde hrajete sám? A tyhle ty letní koncerty mají hodně společného a musím říct, že publikum Blaníku má teda jako obrovský náskok. Proti ostatním, já jsem před 2 rokama hrál to Konopiště, kde my jsme hráli někde v pátek a to už pršelo jako celý pátek. Přijeli jsme na Konopiště, já jsem celou dobu ráno, protože furt lilo, myslel, že mi někdo zavolá, že to je zrušený. Takže jsme dorazili na Konopiště někdy ve 12 v poledne a celý den jako pršelo a ve 12 už to byly úplný provazy, jo. A prostě těch 15 000 lidí tam v těch pláštěnkách a v těch deštnicích už byly připravený a byl to super koncert. Já musím říct, že jako to vás prověří prostě, jako když publikum jako dorazí prostě vzdor tady větru, dešti, tak to je, myslím, jako důkaz jako velký věrnosti značce Blaník. Ano, a značce také vám, zpěvákům, že jo? No jo, no tak my z toho samozřejmě tam máme radost, ale jak jsme se tam potkávali, jo, to je přede mnou hrá Hruza a teď jsme se tak jako zdravili a říkám, ty vole, fakt tady jsou, no to je neujel, říkal, já jsem taky nevěřil. Tak je to tak. A teď jsem koukal právě na Konopí, jak my říkáme, Konopiště teda, že tentokrát se mi dostalo té cítě, že to tam budu jako na konci štasovat, takže před mnou Anaka, na tu se těším a po mně už jenom katapult. Takže to prostě, to bude, legendy se budou přetlačovat tam prostě ramenama ve vchodu do šatny, to bude dobrý, no, to se těším. Dobře, co byste skázal těm, kteří ještě váhají, zda vyrazit na koncerty?
No neblázněte, co děláte, jak to je bát, tady takovýhle koncert tady je opravdu jenom jeden za rok, tak se koukejte, co zapsat do kalendáře a zabalit si tady nesvačinu, nemusíte, to tam všechno je. A co byste popřál Blaníku 15. narozeninám? No to je plno letos, no taková, no, tak... Tak bych mu přál, tak jako to říkám vždycky, přál bych mu hodně posluchačů a jeho posluchačům bych přál, aby Blaník hrál jenom ty písničky, které za to opravdu stojí. A Blaníku bych přál tedy, jak my říkáme doma, signál silný jako noha u boku. Janku, vy jste u nás byl ve studiu přesně zhruba před rokem, taky v květnu. Už tenkrát jste se zmínil, že chystáte nový muzikál Jágo. Mohl byste nám představit, jak to vypadá? No, pořád ještě je to teda jaksi muzikálový přepis Shakespeareova Otela, který jsem udělal s režisérem Robertem Johnsonem, což je ten frajer americký, který je podepsaný pod tou světovou verzí Hamleta, která se hrála v Koreji, hrála se v Japonsku a hrála se i tady a bude se ještě hrát. Tak, no, mělo to mít premiéru letos v únoru, ale zatímco jsem byl prostě minulý rok s Ester svojí na soustředění na podzim v americkém Coloradu, tak se tady prostě ta produkce nějaký vypad generální partner a ona se nějak sesypala a jak jsem prostě z toho Colorada jsem to prostě na tu dálku jako neudržel, takže ale takže premiéra je posunutá. Je posunutá na příští podzim, takže na 2015. Dobře, každopádně chystáte nějaké novinky teďka? Nějaké CDčko třeba nebo turné letos? No tak turné jako tradičně teďka už začalo, už jsme to odpálili prostě tady právě s Blaníkem v Chomutově, začalo léto a už se hraje venku. Na to se vždycky těšíme všichni hrozně. Takže je to seriál prostě tady spousty těch festiáků u nás i na Slovensku a jakmile prostě jako zaleze potom už definitivně to sluníčko a začne být kosa, tak my už se tak jako zase se cvičíme a přesuneme se do těch divadel s tím vánočním tour, který právě letos bude takový speciální v tom, že před ním vyjde CDčko takových sbírky unikátních setkání, které se mi tady během mý kariéry jaksi nachomítly. A takže to budou duety, terčety, ba i na kvartet tam dojde. Třeba řeknu rovnou ten kvartet, jo. Tak je to verze písničky Nikdy to nevzdám, což byl single z muzikálu Galileo. A je to verze, jak to zpíváme s Bohušem Josefem, Petrem Kolářem a Péťou Mukem. Nebo tam mám třeba Psi se brání útokom, jak to zpíváme s Petrem Natěm a s Ježorážem. Je tam z duety s Dašou, duet se Sabinou Laurinovou. Teďka tenhle týden se chystám do studia naspívat jednu novinku s Ivanou Chýlkovou, na to se strašně těším. A co se týče singlu z muzikálu Jágo, tak ten se jmenuje Ve jménu lásky a ten zpívám s Luckou Vondráčkovou. Teď přijde na dotazy našich posluchačů. Jste připraveni odpovídat? Jak myslíte, no. Tak pojďte na mě na to Vox Populi, ano. Takže máme tady Mirka. Janku, od kolika let hrajete na kytaru a za jak dlouho jste se to naučil? Mě teda jako první akordy mě naučila maminka a to mě bylo asi takových jako 6. Tak. Pavel píše, Janku, možná je to složitá otázka, ale mě by zajímalo, kterou vaši písničku za celou hudební kariéru máte vy sám osobně úplně nejraději a proč? No to je Sofiina volba, ještě jako kdybych se měl rozhodovat mezi dvěma, ne. To, jinak mám teda jako velmi trpím na písničky z desky Mít kliku, ze který nebyl ani jeden jako rádiovej single, tak to doporučuju, ale není k sehnání. Ha. Máme tady Lucku, ta píše, jak vznikla písnička Všechno bude fajn. Všechno bude fajn. No, my jsme měli v Žentouru tenkrát takový období, kdy jsme měli jako pocit, že nějak nejsme ty praví, který se mají vyjadřovat k těm celospolečenským problémům. A
takže přišel tenkrát Petr Ackermann a přinesl jako ten, tu melodii a říkal, hele, zkus na to udělat prostě něco, jako co bude fakt jako v pohodě. A já jsem tam napsal tenhle ten text. No. Jirka Strutnovská by se rád zeptal pana Ledeckého na dojmy z jeho dcery, jak bodovala, ať už se stala juniorskou mistryní a také jak dopadla na těch, na tom Soči. Jako na jednu stranu jsem samozřejmě pyšnej, že se dítě probojovalo prostě férově na olympiádu, ale na druhou stranu už jsem viděl, že i nahoře prostě do lyžáků a do vázání musí zapínat trenéra a jí z toho dole vyndávám, protože se nemůže ohnout, tak jsem se prostě hrozně bál, aby se něco nestalo. Každopádně výkon pěkný. Takže Janku, díky moc za váš čas, kdy jste si dělal, že jste dorazil do studia Rádia Blaník. Budeme se těšit na Konopišti a zase někdy. Díky a nejenom na Konopišti. Choďte na koncerty, choďte na živou muziku a poslouchejte hudbu. Mějte se krásně. Janek Ledecký byl hostem dnešního Českého odpoledne.